6 hodín. To jsou asi stanice po 6 hodinách. Pojď prostě, 6 hodin, 6 hodin. Prostě je to dobrý, je to super. Saber, pojď, musíš zabrat, kon. Zabrat, aby se svezl po proudu. To bude proud, to bude proud. Pojď, Rosti, pojď. Hezky se protáhni. A jdem dál. Tak, to je ono. Francie je kousek, ale nemůžu se k ní dostat. Tak sviní. Anglie je velmi daleko. To by mě dohledno. To by mě daleko taky, jo. Prostě má hezky tempíčko. Ale vlny nám nepřejou počasí. Pojď, Rosti, pojď. Pojď. Maybe around 7 still. Okay, thank you. He was a trigger on the one. Libore, co? Libore, jak nám to? Pořád je to, pořád je to kolem 7 a uvidíme, jak moc mu pomůže ten prout. A pojď tam nějaký? Pojď, Rosti, jo. Super. Hlášení ve finiši. Pojď! Hop! Obou! Hop! Hop! Pojď! Pojď! Pojď, Rosti! Pojď!